Střední integrovaná škola v Sezimově Ústí slučuje pod jednou střechou 20 technických oborů. Moderní zázemí budovy ocenil i hejtman Jiří Zimola. Jak jsem se i tadyhle přesvědčil, tak jsou studenti vedeni velmi, velmi dobře k tomu, do budoucího života pro jejich další profese. Po prohlédnutí školy se hejtman setkal i se studenty nejvyšších ročníků. Ty si na hlavu jihočeského regionu připravili přímo palbu otázek a začali pěkně zostra. Mě by zajímalo, jestli počítá jihočeský kraj v budoucnu s vybudováním uložiště jaderného odpadu a když ano, tak kde? Na území jihočeského kraje zásadně odmítáme hlubinné uložiště vysoce radioaktivního odpadu. Kromě ekologie se studenti zajímali třeba i o hejtmanův názor na dostavbu dálnice, boj s kůrovcem na Šumavě nebo osud krumlovské točny. Ti mladí lidé mají své názory na život a já mám možnost jim vysvětlit pohledy, které nás třeba vedou k našim rozhodnutím. Zodpověděl, co jsme chtěli, ničeho se nevykrucoval, nebo jak to mám říct, takže dobrý. Myslím si, že v tomhletom kraji něco dokáže udělat. Názory studentů si prý hejtman nepřijel vyslechnout naposledy. Hlavním tématem budou na příště státní maturity. Dana Soudková, RTA Sezimovo Ústí.